levý jedna neřeš a 50 brzda, pravá 8 otevře. Pravá 8 otevře. A pravá 1. 50. Levá 4 minus. Levá 4 minus. Váže pravá 1 neřeš. 120 a brzda, brzda, levá 9. Levá 9. 50. Levá 1, 100. Levá 1, zůstaň přes horizont, váže pravá 2 minus, neřeš úzká, 80 dlouhá a 120. Horizont středem, 100, pravá 1, váže levá 1, seš a 120. Je pravá 3 minus, pravá 3 minus a 80. Bude levá 3 minus, levá 3 minus a 80. Levá jedna přes horizont, 120 cíl, levá jedna, dobrý. Pěkný diktát. Kámo, sorry, tam jsem se zašel. Já to vůbec neřeš, teď se mi to líbilo, bylo to hezký. Jo, tak jo. Tady ta co kopla. Ty pičo, já jsem se lekl. Já tam se taky trochu lekl. Ale hezký to bylo, dobrý. Jo, jsme to asi přitvrdit vzadu. Jo, no, je to uskakuje, vy? Uskakuje, tak jsme, já na dorazech, vy? Jo.